Minecraft, hovno Minecraft. Můj prstík. Otevřete brány. Jsou nachcaný jak dvě vrány. Kurva teda! Peťane, ty jsi úplně postižený, víš o tom? Jo, vím, děkuju! Tedy hajzl jak hajzl. Do toho by se nevysral ani kůň, kurva, do takového hnusného hajzlu. Já jsem klidný. Dokud se nenaseru. Další hajzl. Zasneme si, no nezasneme si, protože tady vidíme úplně absolutní hovno. Víš, kolik tady těch hajzlů je? Pek. Kurva! Zabijeme všechny, Nute. Nute, veď nás. Prasárny zasrané! Líbačka! Neblbni. Ty svině! Ti opičáci, jak tam běhají v ten skurveném výběhu a hážu po sobě hovnama, tak tam se vsadím, že tam ještě někde mezi sebou mají rozestavené notebooky, kde sem tam se podívají, jestli náhodou něco nedošlo, tak tam jenom nabouchají enter, pošle se